Takže dobrý den. Chtěl bych vám představit naši největší novinku v oblasti diskových polí. A to je diskové pole all-flashové komponent, kde je vidět složení ze dvou redundantních kontrolerů. A tady je prostor na disky, kde prvních šest reprezentuje SLC disky 400 GB a potom jsou další šesti packy, které jsou dva po MLCčkových discích, tady v té konkrétní konfiguraci, jak je to samozřejmě volitelné. To znamená, zápisy se dějou do SLC oblasti, která je hodně výkonná, hodně vydrží, ale není tak kapacitní, a naopak potom vlastně data už, které jsou použité, slouží hlavně ke čtení, tak se přesouvají vlastně do Tieru 2, což jsou MLC disky 1,6 GB, kde vlastně už ta kapacita je velmi slušná. Když se podíváme zezadu, tak tady vlastně vidíme, že kontrolery jsou založeny na klasickém hardwareu, vlastně Dellim vychází z serveru R720 a DAEčko, vlastně enclosure na disky, je stejný jako ke klasickému komponentu, klasický dvouúčkový provedení 24 disků, 2,5 palce a dva redundantní moduly pro redundantní připojení vlastně vůči kontrolerům. Takže to by bylo takový hardwareový představení technologie All Flash od Dellu.